Nejsme společností, která stojí na místě a nevnímá, že počet nemovitostí na realitním trhu se navýšil v průběhu let o více než 200%. U nás nikdo nepodepisuje exkluzivní smlouvy a ani se neuvazuje smlouvou na 3 nebo dokonce 6 měsíců. Nehromadíme nabídky a nespoléháme se na to, že se občas něco prodá samo od sebe. Nezískáváme nemovitost do nabídky falešným příslibem nereálně vysoké prodejní ceny a tím se nám ani nestane, že nemovitost a cena se na trhu znehodnotí. Nejsme poslední možností, když si zájemci filtrují ceny nemovitostí od nejnižší ceny, jak je tomu kvůli zmiňované vysoké ceně. Nemáme nedostatek času kvůli vysokému počtu nabraných nabídek nemovitostí a nestane se, že nebudeme reagovat na zájemce. Nestane se, že budeme volat zpět zájemcům až druhý den, nebo dokonce až za pár dní poté. Nestane se, že nebudeme pravidelně informovat majitele nemovitostí, nebo že nás budou muset vyhledávat. Nemáme texty o nemovitosti v podobě mustru, jednoho odstavce a polovinu z toho občanskou vybavenost. Nespokojíme se jen se základními fotografiemi. Bez map, bez náhledu katastru, bez stanov, bez územního plánu, bez fondu oprav nebo poplatků a podobně. Neříkáme, že prodáváme, že jsme úspěšní, pokud nemáme za sebou viditelné výsledky v historii. Nezobrazujeme neprokazatelné reference typu byl jsem spokojen, Karel K. Nestane se, že bychom o víkendu svátcích nebyli poptávajícím k dispozici. Nestane se, že bychom v 16 hodin v pátek skončili a telefon jen zvonil bez odezvy. Nestane se, že by zájemce dal přednost jiné nemovitosti, protože jsme nereagovali na jeho poptávku. U nás nejste odkázáni jen na jednu možnost prodeje související jen s čekáním na zájemce. U nás nepožadujeme žádné poplatky a nemusíte prodat, pokud není dosažena vaše cena, bez ohledu, jakou si vyberete cestu, strategii našeho prodeje. Je těžké tomu uvěřit, ale bohužel mnohé společnosti tak pracují. Pro nás však klasické realitní kanceláře nejsou konkurencí a nezabýváme se tím, jak pracují. Máme své způsoby prodeje a na základě toho i výsledky a pravé reference, které si můžete i ověřit. Stejně jako prodané nemovitosti bez dlouhého inzerování. Je to pro nás tedy mnohem pracnější a složitější, časem náročné, ale nechceme inzerovat šablony a jen spoléhat, jestli se někdo ozve. O tom dnes už realitní trh dávno není. Pokud vás naše krátké video zaujalo, doporučujeme se podívat na video Jiné strategie prodeje nebo navštívit u nás sekci Chci prodat, nemovitosti a reference.